Ach jo, tak konečně zase nasputou Smrada do školy a hnedka první den, co je ve škole, tak má problémy. Já to nechápu, mám jít za ředitelkou. A prý si synáčka pozvala do ředitelny, to jsem zvědavý. Marshmallownek je zrovna nemocná, tak ji nějak radši nebudou otravovat. A tady mi zjistit, co ten Smrad provedl. Já jsem na něj tak hrdý, jenom jsme ho teda nemuseli přihlašovat do školy, když ho zase vylejou. Jak půjde? Já kdybych tak si pamatoval, kde je ředitelna. Já to si pamatuju vždycky, že jo. Když jsem semka chodil do školy, tak tady jsem byl pečenej vařenej. Dobrý den, ředitelský. To je nějaká pěkná ředitelka. Hele, Smrady, proč bulíš? Já se tu tačku nalíbu, já to nechci být. Ježišmarja, to je ubulánek. Hele, ředitelská, co se děje? Dobrý den, pane Danglesy. Luč je první den ve škole a už má problémy s Bartem. Prý se poprali. Wow, a rozbil jsem aspoň zobák. Tati vůbec je silnější. On normálně mě napančil. Ježišmarja, ty jsi šroubák. Až se ředitelská nebude koukat. Když jsi někdo silnější než ty, tak to vyřešíš takhle, jo? Vezmeš ganu a bam, bam, bam. No, prosím, pak ti to naučím. Pane Danglesy, já si myslím, že za mě toto jako není úplně správná výchova pro dítě. Hele, ty jsi můru starý u sebe, jo? Jak to, že se poprali? Ty máš tady mít celou školu pod kontrolou. Hele, víte co? My jdeme domů. Ano, dobrá tedy, asi to bude nejlepší. No asi jo, a to jsem tě chtěl pozvat na rande, jak jsi pěkná. A ty jsi spíš taková jako pěkná bestie. Takže čau. Se dáme do auta špekáčku. No, dobře, tati. A já myslím, tak smutno. Hele, to bude dobrý, jo? Celý to Smrade vyřešíme. Takže mi řekni, kdo na tebe makal. No však, taťku, Bart Simpson. Však znáš Simpsonovi, ne? Tam jsem se ještě nedostal, já se teďka koukám někdy na Večerníčka. A tam zrovna na Vejčelku máju, takže tam fakt se k Simpsonům jsem se nedostal. Ach jo, jenom je hrozně zlej. Tak víš co, Luigi, si vyřešíme to jinak. Sedni do auta. Dneska sedneš dopředu, protože jsi fakt ubulenej, budu ti podávat kapesníčky. A jedeme přímo do Simpsonovýho domu. Jo, taky, ty jsi teda dneska nějaký starostlivý, tak jo. Ach jo, no nevím. Taťka, mě tady zapomněl. Ježišmarja, tak snad nasedni. No já už jsem bral tu kliku. A ty jsi najednou odjel. Já jsem tam. No konečně, Smrade. Tak jo, říkej. No to je hnedka tady na kopci. Aha. Hele, tak ze začátku je musíme jako tak pošťouknout, jo? Jak, takový lehký ťukec prostě. A já to jdu vyřešit, Smrade, zůstaň v autě. Hej, stávačka, stávačka, stáváme. Tak jo, to mě zajímá, jak vypadají teda Simpsonováčci. Co se děje? Hele, promiň, ale já už mám jedno v sobě vlastně pět, co potřebuješ? A ty budeš asi po tří, koukám pěkný ochlasta. Hele, tvůj synáček zrovna zmlátil mýho syna, takže si sakra něco udělej. Já mu domluvím. Naschle. Svěřně, to bylo všechno. Teď tam kámo vlítnu a normálně to tam rozstřelím na maděru. Taťko, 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 počkej, přece to můžeš vyřešit jako člověk. To je právě to, Luigi si. Já přece nejsem člověk, ale mýval. Takže je zlikvidujeme a to hnedka. No, taťko, jak to chceš udělat? Hele, starý si, ty hezky vypadni domů, půjdeš pěšky. Aspoň zubneš pekáčku, takže dělej. Ach jo, nesnažím chůzi, ale tak dobře, jdu domů, taťko. Jak jo, a teďka hezky vyprankuju kompletně všechny, a to myslím úplně všechny Simpsonovy. Mám jich plný zuby a zničím je do poslední postavy. Takže nejprve odparkujeme hezky tady tu káru, aby to vypadalo, že už jsem odjel. Tak, paráda. Ono to bude stačit klidně jenom tady takhle šufnout, tak. A počkáme si, až ten špekoun kulatej někam půjde. S ním totiž začneme. Sice jsem trochu pil, ale půjdu k Vočkovi najednou. Takže jsem to udělal dobře. Pan Ochlasta už se tady nalejvá. Super. Víš, že to tady k Vočkovi mám fakt jako kousek, no. Dobrý, ta tlustá koule odešla. Ten týpek je normálně kulatější ještě než Luigi. Teďka se hlavně musím sníknout k němu do baráku a zjistit, jak jsou na tom jeho zásoby. Tak, dělej, kámo. Pomalu. A to je ono. Teďka hezky zase zavřeme. A jsme u nich v baráku. Teďka to tady celý prozkoumáme. Tady nic. Prostě potřebuji najít nějaký zásoby piva. Počkej, on to nemá ani v chlaďáku. Kámo, tak kde máš ty piva? Nahoře tu taky není. Tohle není dobrý, tohle není dobrý. Bingo. Takže,
ten špikáček Humor má teda velký balení piv. Musíme se toho zbavit. Tenhle prank totiž navazuje na další prankos, ale to samozřejmě ještě zjistíte. Jak, rozmístil jsem tady pár grilusů a teď už nám to hezky blafne. Začínu počkat a Humor je úplně nahranej. Jak, vylezeme z okna, zavíráme a je to. Očko, a je to. Hle, nemáš tam ještě jedno? Promiň, Humor, ale dneska už zavíráme. Stav se třeba zítra. Ach jo, ještě, že mám doma železnou zásobu. Jak, radši parknu auto tady a teď počkáme, až vyjde. Musím si pospíšit, ty mý miláčci chlazený už tam jsou. Ale ne, já jsem si vlastně nedal do ledničky, já hlava děravá. Musím rychle, rychle, abych ještě stihl schladit. Ten žlutý koblížek už hezky odjel a teďka musím sehnat klíče od Vočka, protože on má celý nákladák piva a o toho musíme rychle připravit. Ještě spočítám teda tady ty finance, kolik jsem dneska viděl, no dneska žádná sláva. Já pomalu, kámo, držím se. Tady ještě něco ze zadu. Dělej, kámo, tak. A myslím si, že to bude určitě vzadu ve skladě. Tak dělej. Doufám, že to neuvidí. No, už by to mělo snad být. Já klíčky mám a padáme odsud. Hej, Očko, promiň, něco jsi tady zapomněl. Nechybí ti náhodou klíčky od auta. Hej, ty, okamžitě mi je vrát. Nezlob se v okuláry, ale já s nima musím něco udělat. Tak jo, dělej zase nám do káry a teďka si musím co nejvíc pospíšit. Ne, teď to je můj nákladák plný piva. Potřeboval jsem doplnit zásoby. Honem, moje pivíčka tady jsou, mňam. Co to? Kde jsou moje piva? Oni tady nejsou. Proč to tady hoří? Musím rychle za Vočkem, rychle. Aha. Teď bych to načnul. Jejda. No dobrý, tady máme teda celý nákladák piva. A měli bychom to hezky. No prostě se toho musíme rychle zbavit. Mám docela dobrý nápad, jak využít plný nákladák piva. To byste určitě nečekali. Tak, pořádně to rozulíme. A teďka uděláme pivovej bazének, nebo něco takového. Tak, dělej, kámo. Já jsem se o to ještě, kámo, odrazil. A je to. No jo. A pivo nám začíná vytíkat. Teď se tady ta celá rokle naplní pivem a lidi semka budou chodit do koupaliště zadarmo. Já jsem vlastně udělal dobrý skutek. Teď se hezky sklouznu dolů a pokračujeme. Vočko, vím, že už máš zavřený, ale prosím tě, jedno rychlý chlazený, doma mi došly zásoby, nebo spíš mi schořely. Nezlob se, Humor, ale zrovna mi někdo ukradl nákladák s pivem a prý mi to schodil ze srázu. Co? Zavolejte záchranku, pomoc! Tak jo, tohle bychom měli a teď bych samozřejmě mohl vyřešit Barta, ale ještě někoho máme tady v záloze. No pojďme. Tak, teďka hezky přijedeme ke kostýlku, když semka přijde Flanders a musíme to tady zavřít. Sorry, kámo, ale i kostel má otvírací dobu a teďka si prostě pán Bůh dává pauzu. Sorry bože, tam nahoře, teďka prostě zavíráme kostel. Tak a ještě to hodíme tady. Jejda. Tak a tak. Dobrý, kostel se zavírá. Počkat, jak je to možné? Já jsem zrovna chtěl jít do kostela. Potřebuji do kostela, já to tam nedám. Pane Flandersy, to se stává. Pán Bůh si přidal zrovna volno, to znáte, ne? No, upřímně neznám, pán Bůh je přece všemohoucí, ten nemůže mít pauzu. Hele, Flandrysiane, přece musíš dát všem pauzu chvilku, nebuď takovej sobec. Hele, ale jestli chceš, tak tě vezmu na místo, kde se všichni rádi modlej. No dobře, to bys pro mě fakt udělal. No jasně, a i zadarmo, ale sedni nové superkáry. Máš jim už taky se sbíranou? Ale ne, tohle není určitě posvěcený svěcenou vodou. Tak můžeme. Ha, jak mu tady čouvá to čelo. Hele, neboj se, je to tady vlastně kousek, jo. Tak, já. Dívej, tudy, tak. Tady to zaparkujeme, easy. Dívej, dokonce už jsou tady lidi. Já jsem totiž uspořádal. No, pojď se podívat. Co na to říkáš? Jo, a dokonce jsem pozval ředitelku, hned na to kývá. Co? Ne, zlobte se, ale tohle jde mimo mě. Teď ty ženy jsou skoro nahatý. No však jo, kterou chceš, hele, nestyď se. Já. Ne. Tak, holky, postarejte se o něj a já musím balit. Pro jistotu, kdybych chtěl třeba zdrnout nebo něco. Tak. Radši mu to tady oplotíme, aby nezdrhl. Tak, Flanders si máme odrovnanýho. A kdo bude další,
Co? Musím se jí zeptat Luigise, protože neznám všechny Simpsonovy. Luigis teď určitě bulí doma, takže rychle za ním zajedeme a zeptáme se ho, jaký další má být odrovnaný. Samozřejmě Barta si nechám až nakonec, až zjistí, co se všechno děje. Myslíš vážně ne? Tak já si tady mstím. Držím teda pravidlo, že nikoho nesmím zastřelit, abys byl spokojený. A ty si tady paříš, ty smrade. Taťko, to je ale jenom z toho, jak jsem vynervovaný. A víš, jak na mě všichni byli zlí. Aspoň, že já jsem na tebe hodný, že jo? To nevím, teda, taťko. Hele, smrade, já ty Simpsonovi úplně jako neznám, takže mě prosím tě řekni nějakou další postavu, kterou mám odkraglovat. No, taťko, třeba Krusty. To je takový něco jako klas. No jasně, na klauny jsem specialista. Mám úplně parádní plán. Jo, nejprve teda, a kde bydlí? Ale taťko, to přímo poznáš, to uvidíš. Dobře teda, ke klaunovi musím přijít jako klaun, takže se sebe udělám teďka šeša. Takže do věci se rýs napíšu. Klaun, tak, a dáme si... Kámo, tady normálně hlava klauna. To je trošku těžký, že jo, protože já tady mám tu palici. No tohle je ono. Tady tuhle hlavu si nasadíme, teďka je to normálně klaunová hlava. Chtělo by to ještě nějaký vlastně, ale to asi neklapne. Já napíšu ještě clown head, jako klobouk klaunský, ale myslím, že tady prostě jako nic, to asi nevíde, kámo. Tohle je bez šance. Teďka si ale dáme ještě nějaký klaunský oblečení, jo, takže napíšu triko clown. Wow, tohle je Pennywise, tak já jsem docela děsivý, že jo, ale dám si tohle, to se mi docela líbí, tahle černočervená. Kámo, ty stejný, nebo možná jiný. A máme to, paráda. Teďka už jenom přijet v nějakým klaunským autě a jdeme ho zlikvidovat. Ale, tak, zatroubíme. Dobrý den, prosím vás, já jsem přišel na ten konkurs na toho klauna. Zatím jsem takový amatér, tak trošku to tak vypadá, že jo? Co? Jaký klaun? Klaun jsem tady snad já, to úplně jedinej, ne? Nezdržuj Krusty, jo? Já ohni. Já se tam vždycky umím městat. Tak jo, ale celý mi to ukáž. Můžeš si všimnout, že moje maska úplně jako není kvalitní, ty oči jsou úplně rozbitý. Ale prostě potřebuji nějak zaučit. Máš docela dobrý auto, no dobře teda. Nejprve bude fakt potřeba lepší maska, protože vypadáš úplně divně. Jo, jo, hele, nemůžeme to probrat tu tebe na zahradě třeba. Cože to, no? Na zahradě to probrat můžeme, tak jdeme. Tak pojď, pojď, Krusty, hezky mi otevři. Hele, mám tu fakt fajn posezení, tak si pojď sednout. Wow, kámo, tak super, hnedka dvě židličky. Ze startu si tě zeptám, kámo. Ano. Proč tady, kámo, nemáš bazén? Nemá ho kdo vykopat, no. Hele, tak to ještě, že jsem profesionál v Brewgamedu. Dívej se na tohle. Simsela, bim, a je to. Co to? Jak jsi to udělal? Tohle není všechno, kámo. Teďka se dívej na tohle. Zmizíš a už tě nikdo nenajde. Co? Jak to myslíš? Pomozte mi, pomoct. Tak, a je to. Já ještě to tady radši udusáme. Hezky se hodil pod bazének a máme to. Takže jsem zlikvidoval Krustyho a myslím si, že je na čase dostat i Barta. To byl ten poslední článek tady celého puclátka a já samozřejmě vím, kde Bart je. Tak podle mých výpočtů by měl být Bart určitě tamhle. Tak co, je tam? Tak a teď to tady celý posprejuju. Zatím tady nikdo není. Tak. No jen počkej ty šašku, já ti dám tady sprejovat. Samozřejmě normálně bych ho jako Dangles pochválil, ale teďka jsem s tím. Tak tohle by šlo, ale chtělo by to nahodit něco jiného. Napíšu třeba police, aby jsme měli nějakou policejní uniformu. Ale tohle vypadá cool, kámo, nebo tohle ukáž. A i s nějakýma výšivkama, ale to si nechám. Dáme se nějaký tady, počkej. Dobrý, aj gaťata, tohle by šlo. Ještě poslední věc. Maják na hlavu, aby každý viděl, že jsem policista. Hele, hele, Barte, co tady vyvádíš? Tady je policie. To, jak jste mě odhalil? No, ještě jsem tě odhalil předtím, než si to posprejoval, jinak bys šel hnedka do vězení. No, tak jak to teďka vyřešíme? No, a pane policisto, jak to, že máte takovou jaksi starou uniformu? A sakra, tak já nevím, jakou mají poliši přímo uniformu, že jo? No, tak na mě už žádná nevyšla, prostě policie nejsou prachy, no. Budeme muset asi zatýkat víc takových děcek, jako si ty. A ne, počkejte, to co mám udělat? Hele, stačí, když nasedneš do vekáry a pojedeme na hřbitov, jo? Ideá služba, co musíš pro mě udělat a já nikomu nenakecám, že jsi to tady posprejoval. Díl, ne? Na hřbitov? No dobře, lepší než být na policii. Tak jo, beru, jdeme. Tak jo, žlutáčku, hezky si sedni tady do téhle káry. A jedeme. Počkat, a neměl by mít třeba policista policejní auto? Jo, to by měl,
nemůžu, ale říkám, na mě fakt nic nezbylo. No dobře. Tak, teďka pojedeme hezky na hřbitov a všechno se tam vyřeší. A jo, jako zatím v pohodě, pěkný auto. Hele, jsme tady, jo. Jediný, co budu potřebovat, je, aby se tady takhle postavil a všechno bude v poho. A jakože se mám pomodlit tu nějaké mrtvoly, ale vůbec nevím, kdo to je. To já taky ne. Já. Au! Nevidíš to? Počkejte, puste mě ven, pomoc! Sorry, Marty, ale nemáš ubližovat Lugesovi a teď to nejlepší. Ne, nedělejte to! Zmrkni, tak, tak a je to. Kamu, krásně jsem to tady, no dobrý, úplně ideální, teďka nikdo nepozná, že je tam někdo zavřenej. A pomozte mi! No dobrý, tenhle kary se ale musíme taky zbavit, jo? Uděláme s tím rychlej proces a nikdo nezjistí, že jsem se všem svým psům pomstil. Podařilo se mi to!